V dnešním videu jsme si zrenovovali starou krepovací žehličku se značkou Koruna. Byla patentovaná v roce 1875. Výrobcem této krepovačky byla americká firma Norpros se sídlem ve Filadelfii, stát Pensylvánie. Firma byla založena v roce 1878 jako slévárenský podnik, který vlastnil Selden Gladwin North. V roce 1880 se k Seldenovi přidal jeho bratr Ralph a vznikla společnost North Brothers Manufacturing Company. Firma se začala specializovat na výrobu ručního nářadí, malých spotřebičů a některých elektrických nástrojů. Nejznámější jsou díky své řadě nástrojů Yankee. Tato žehlička byla nejoblíbenější v letech 1860 a 1880, kdy se používala na lince, volánky, manžety, které byly odepínatelné pro častější praní. A jak fungovala? Tato krepovací žehlička má duté vlnité válce. Do válců se vložila nahřátá kulatina. Válce se tak nahřály a tkanina se stala citlivější a lépe se formovala. A nyní si provedeme test naší žehličky. Spodní páčkou uvolníme vrchní přítlačný válec a pak zafixujeme. Vložíme tkaninu, v našem případě papír. Uvolníme vrchní válec, přitlačíme a znovu zafixujeme. Pomocí kliky otáčíme válce, kde vzniká následné rýhování. Test naší žehličky dopadl na výbornou, jak za tepla na látce, tak i za studena na papíře. A to je pro dnešek vše. Pokud se vám video líbilo a chtěli byste vidět další zajímavý obsah, dejte nám svůj odběr, like, sdílejte s přáteli, napište komentář. Budeme se těšit opět u příštího videa.